Ahoj všichni, už je to trochu díl, co se neustále v komentářích a celkově ve zprávách directu na Instagramu všímám, že byste hrozně stáli o video, kdybych mluvila o tom, jak se starám o své vlasy, co na ní používám, nějakou takovou moji hair care rutinu. Pokud mi neustále píšete tyhle zprávy, tak předpokládám, že jste asi neviděli video, které jsem točila asi před rokem, které se jmenuje vyloženě hair care rutin a popsala jsem tam všechno, co na ty vlasy používám, jak to dělám a tak. Takže to vám určitě linkuju do popisku, protože od té doby se vlastně nic nezměnilo, jenom vám tu dneska povykládám něco jiného. Předpokládám taky, že pokud mě nesledujete na Instagramu, tak tady o téhle jakoby změně moc nevíte. Takhle to vypadá celkem na prd, protože já jsem si vlastně už asi 2 dny nežehlila ani nic, takže jsou takové, jak prostě jsou, což jsem ráda, že celkem ještě drží rovné, protože se teďka snažím fakt co nejméně ničit, co nejméně něčím jako zatěžovat a tak. Každopádně o téhle náhle změně tu samozřejmě taky budu mluvit, takže už můžeme jít na to. Někteří to asi víte, pokud mě sledujete trošku díl, moje přírodní barva vlasů je taková ta hnědá. Taková ta hnědá, co má úplně každá holka, když se rozhlédnete po své třídě, taky tam mají všechny holky, až na ty blondýnky a nebo ty obarvené. A když je to po ulici, tak to mají i kluci, i holky. A mě právě tahle ta barva hrozně přestala bavit a říkala jsem si, že bych chtěla něco nového. Takže jsem se v roce 2016 obarvila z téhle té barvy na červenou. Ačkoliv jsem použila jenom tužidlo, tak to tam vydrželo fakt hodně dlouho. Jenomže můj problém byl ten, že ačkoliv mě se něco sebe víc líbí, tak je to trošku mimo moji komfortní zónu a já už to chci zase jako změnit. Prostě zkrátka s něčím nevydržím moc dlouho, což je celkem ironie, pro mě se dává třeba nějaké tetování. Mě omrzí jako fakt všechno, jo. Takže pokud se mi někdy bude tetovat něco jako a neomrzí tě to, tak jako jasně, že mě to někdy omrzí, ale zatím v pohodě. Každopádně jsem se snažila tu barvu teda sundat a snažila jsem se to furt nějak vymývat, ale nešlo to, protože ta červená fakt držela. Takže jsem si koupila tmavě hnědou barvu a všechny ty vlasy jsem obarvila na tmavě hnědou. Bohužel ta hnědá se taky vymývala a z červené a hnědé se stala fialová, což se mi už vůbec nelíbilo. Takže jsem to obarvila na černo. Normálně jsem se v drogerii koupila asi jako barvu za 70 korun od nějakého Schwarzkopf palet něco a obarvila jsem to na černo, s čím se přímo na černo jsem se to barvila až asi do únoru. A pokud se v tom nějak jakoby neorientujete, tak v říjnu jsem to obarvila a do února jsem to barvila jenom na černo. Takže to jsem nosila tu černou, jenomže potom mamka došla s úžasným nápadem, že bych chtěla, aby se ty moje vlasy zesvětlily. Což byl ten nejdebilnější nápad, já prostě asi vím, pokud ty nápady jako mám, protože z černých vlasů asi jen tak světlou tu moji přírodní neuděláte. Takže pokud jsem barvila vlasy, tak moje mamka kupovala jako hnědou do červená, kaštanovou hnědou, světla hnědou, černou a pak jsem měla v takových jako průzích jiné barvy. S tím, že jsem teda šla ke kadeřnici, která mi to sjednotila na jednu jedinou barvu, ta mi řekla jako, kdo ti ty vlasy takhle jako udělal, jakože nechápala úplně. Takže mi to sjednotila na jednu takovou čokoládovou hnědou, v podstatě podobnou nebo tu stejnou barvu nosím na hlavě teďka. Ale potom, není to zase tak dávno, určitě jste viděli storytime, pokud to tak si ho pustíte, není to zase tak dávno, co jsem se rozhodla, že bych chtěla světla hnědé ombre. Všude na Pinterestu jsem prostě viděla takové ty úplně účesy, ombre nadýchané, krásné světla hnědé vlasy, říkala jsem si, že to chci tak. Takže jsem šla k kadeřnici a z hnědé byla zezavá, takže pokud jste to neviděli, tak určitě link v popisku, podívejte se na storytime. Zkrátka jsem měla zrzavou. Obarvala jsem to zpátky celé na tady tuhletu barvu, říkala jsem si, že už nikdy nebudu takhle jako experimentovat, ale potom jsem se na Instagramu našla kadeřnici, kterou jako sleduju fakt už strašně dlouho a hrozně se mi líbí její vlasy, jakoby co ona dělá. A nemůžu na ní říct ani jako půlku křivého slova, protože ona je úžasná, ale zase jsem do toho vložila já svoje díla, že jo. Zkrátka jsem se s ní domluvila, že bych chtěla jakoby šedé ombre. Měla jsem jakoby nádhernou představu, jak to prostě chci, ale nechtěla jsem ničit svoje vlasy. Takže jsme se dohodli, že mi na ty vlasy dá jakoby tape-in pásky. To jsou jakoby vlasy, které nejsou jakoby klipy na takových těch prostě jakoby hřebínkách, ale jsou takové pásky s lepidlem, které prostě přilepí na váš pramen vlasů. S tím, že ty vlasy teda obarvila na šedou, kterou já jsem si vybrala. A když mi to nalepila na ty vlasy, tak nejenom, že mi to jako brutálně prodloužilo, ale mně se to šíleně líbilo. Jako já vám sem dám fotku, vypadalo to fakt nádherně. Všichni mi to prostě chválili a všichni z toho byli nadšení, mi se to fakt hrozně líbilo. Ale opět moc dlouho mi to nevydrželo, protože já jsem prostě debílek a ty moje vlasy pod tím, furt ty moje černé vlasy pod tím byly, akorát je mi hodně prostříhala, za což jsem nesmírně vděčná, protože já jsem měla vlasy strašně husté, bylo pod tím hrozné horko a teď mám jako vlasy poloviční a jsem za to ráda. Každopádně mi je teda prostříhala, nalepila tam ty pásky s tím, že teda ty moje vlasy furt tam jako prosvítaly. A když to bylo navlněné, tak to vypadalo hrozně pěkně. Jenomže ty moje vlasy nebyly nějak barvené, byla to normálně ta barva, jenže pod tím prosvítala ta zrzavá z toho předchozího ombre.
Takže jsem se jako rozhodla doma, že si koupím barvu, že si to jako poodděluju, ty jakoby tejpin vlasy od těch mých vlasů a ty moje vlasy nabarvím na černo. Jenomže já jsem do toho prostě připletla ty tejpin vlasy, takže už nebyly tak krásně šedobílé, ale zkrátka jsem některé mázla na černo. Takže jsem měla svoje vlasy zrzavo černé, do toho ještě ty tejpin vlasy, které byly půlka pěkně šedých, půlka černých. Jako vypadalo to fakt hrozně, protože ty tejpin vlasy se od toho zabarvily. Z čeho jsem byla hrozně smutná, protože vím, jak se mi to prostě líbilo. A nikomu jsem to radši moc jako neříkala, co jsem s tím udělala, protože jsem z toho byla fakt nešťastná. Ale říkala jsem si, že jako nebudu snad chodit jako debil s půlkou jako vlasů šedou a s půlkou jako černou a na druhé straně to stejné. Že? Takže jsem si koupila dvě barvy. Všechny vlasy jsem teda obarvila na černo, jenomže na těch tejpin vlasech ta černá vydržela jako jak dlouho? Jako 10 minut a potom nějak už pod tím prostě začala se znovu prosvítat ta šeda, takže to bylo takové šedé, takže jsem prostě vypadala jako stařena, která měla na šedí bílé vlasy a to jsem fakt nechtěla. A celkově, ty vlasy, nejenom že moje jsou husté, ale ještě ty dlouhé, to bylo hrozné horko a jsem si vědoma toho, že to dalo hroznou jako práci. Já jsem s tím byla fakt hrozně spokojená, dokud jsem to prostě nepostrala tím mým černým zákrokem. A fakt mě to jako mrzí, protože jsem je mohla mít ještě díl než jako pár týdnů. Každopádně jsem se prostě rozhodla, že to jako ostříhám. Takže prostě ve škole jsem si vzala roušky, normálně jako na papír. A takhle jsem to prostě zarovnala, že mi jako spolužečka ty vlasy přidržela, já jsem je prostě ustříhla. A bylo o něco delší, než vlastně mám teďka tu délku těch vlasů, byly asi takhle, s tím, že tam furt byly ještě ty tejpin vlasy. Jenomže ty moje vlasy jsou řídké a už nebyly takové dlouhé a jak jsem to furt barvila, tak už něco jako jak mých, tak těch vlasů opadalo. Jsem to prostě poodlepovala. S tím, že jsem ty vlasy všechny jako takhle přebrala, odlepila jsem to. Pokud si nedokážete představit, jak jsou tam ty tejpin vlasy nalepené, tak je to tak, že máte vlastně váš pramen a ze spodu na tom je přilepený ten tejpin a z vrchu. Takže ty vaše vlasy ten jako v podstatě jsou, ale jsou pod tím. A ono to vypadalo fakt hrozně pěkně, když to bylo třeba prostě navlněné. Jenže jak ty moje vlasy jsou tmavé, tak ono, když to bylo narovnané, tak to prostě mezi tím jako prosvítilo, což se mi nelíbilo, ale ono to vypadalo fakt nádherně, když to bylo navlněné. Kdyby mi každé dvě hodiny někdo vlnil vlasy, tak bych byla jako úplně vděčná, jenže vzhledem k tomu, že ty tejpin vlasy se ještě vlní a pracuje se s nima jinak než s mýma přírodníma vlasama, tak to nějak udržet bylo fakt jakože těžké. Asi reálně 4 dny jsem se snažila to fakt jakože vlnit a lakovat, a aby to vydrželo nádherně, jenomže moje vlasy, i ty vlasy, asi po 3 hodinách prostě splihnou. Potom jako když jdete ven ze školy a vidíte kluka, který se vás líbí a vypadáte jak Mařenka, protože máte splihlé vlasy, fakt jako jsem z toho byla celkem na nervy. Takže jsem potom nosila jakoby zapotené copánky, což se mi líbilo, protože jsem si užívala, že mám dlouhé vlasy, ale říkám, teďka jsem to ostříhala a opodlepovala jsem ty vlasy, jakože jo, fakt mě mrzí, že prostě jsem do toho něco taky vložila a mohlo mi to vydržet díl. Ale zase jsem si řekla, že tam mám teda svoje vlasy, budu se starat o svoje vlasy, nemusím se s tím zbytečně stresovat, protože já fakt nejsem člověk, co jako 10krát jde ve škole na záchod, aby si ty vlasy upravil. Teďka dávám jakoby šanci zase narůst jakoby těm mým vlasům, protože já jsem se fakt hodně dlouho snažila, aby mi co nejvíc rostly a i tak moje vlasy přírodně rostou celkem rychle, takže věřím tomu, že se chvilku mám narostla jakoby zpátky do mojí původní délky. A teďka jsou akorát takové jakoby prostříhané, ostříhané a budou růst už zdravé. Teď bych vám teda chtěla poukázat produkty, které používám a jaký používám a něco málo o tom říct. Na vlasy normálně nějaký šampon, používám tady tenhle ten Tony and Guy, je to na zničené vlasy, Damage Repair Shampoo. Koupila jsem to normálně v Rossmanu, že jsem to prostě viděla, vím, že Tony and Guy je dobrá značka, tak jsem to koupila a upřímně já jako nejsem nějaká vybíravá prostě v šamponech, já v tom nevidím jako žádný rozdíl, jako když si koupím šampon na lupy, nějaký super čupr přírodní šampon, anebo tady tenhle ten šampon. Vím, že moje mamka na to jako hrozně dá, aby jsme nekupovali věci bez parabenu a takové. Ale já prostě se říkám, že dokud nejsi jako chemik a ani chemikové tomu úplně přesně nerozumí, tak prostě je to podle mě zbytečnost. Krom toho, proč bych si kupovala drahý nějaký jako bio šampon, když to ani nevoní. Zkrátka já na tohle nehraju, prostě normálně jsem si koupila tenhle ten šampon. A je fajn, musím říct, že ty vlasy jsou úplně fakt pěkné, ale je to normální šampon, jako já nevidím rozdíl mezi nějakým tímhle a jiným šamponem.
Ale potom ještě používám takové ty asi dva nějaký kokosový a ještě něco od Laše. Já vám trošek nalinkuju do popisku, kdyby vás to zajímalo. A jinak, co používám, tak je tahle ta věc. Je to American Cream, je to kondicionér od Laše. Je to ta nejlepší věc v mém životě, jako honestly. My jsme si to koupili s Adele v Praze a koupila jsem si první tu 100 ml. A já jsem se do toho úplně zamilovala, až jsem si objednala tuhle tu 500 ml. Což stojí tuším, že 600, 7, něco takového. Zase vám to nalinkuju do popisku. Ale je to ten nejlepší kondicionér, který jsem kdy měla. Je tu napsané, voďte kluky trošku za nos s tímhle vanilkovo-jahodovým koktejlem. To, že to voní úplně dokonale, je jedna věc. A za druhé, udělá to nádherné, nadýchané, krásné, jemné vlasy. Protože moje vlasy jsou husté a tvrdé a tak. Tohle je udělá úplně nádherné a i potom, co na ně prostě ještě, co je opláchnete a co prostě vyšlíte, tak furt voní tou vůní. S nějakým jiným kondicionérem se mi to nestalo. Vždycky to vonilo, když to bylo ještě mokré, pak jsem to jako usušila, vyžehlila a vůbec už jsem tam necítila nějaký kondicionér. A tohle jde cítit ještě hodně potom a je fakt úžasný. Potom, co ještě používám, tak je tady tenhle ten malinový ocet, který je od Yves Rocher. Já jsem to tam jednou nosila jako dárek, mamka mi to dala, že na, vyzkoušej to. A potom jsem o tom mluvila s kamarádkou a ta mi říkala, že používá a že je to super. Je to vlastně jakoby na lesklé vlasy, aby vám to dalo nějaký lesk. Takže když si umyjete vlasy, tak před posledním oplachováním tam dejte tohle. Normálně se s tím vždycky jako poliju nějak ty vlasy a pak to spláchnu. A musím říct zase, opět nadherně to voní, je to malinové. A ty vlasy jsou potom fakt takové jako lesklejší, takové trošku živější vypadají a je to taky moc fajn věc. A potom, co používám, už jsem to ukazovala v té haircare routine minulý rok, ale je to tady tenhle ten Avon olejček, který je úplně geniální. Je to takové jakoby sérum s arganovým olejem a já jsem používala asi 3 různé druhy tady tohohle s tím, že to fakt jako nádherně prostě vyživí vlasy. Já to používám po té, co si jakoby ty vlasy umyju, že když jsou ještě mokré, tak to do nich masíruju. Normálně ty vlasy takhle nechám uschnout a potom třeba když prostě předtím, než si jdu žehlet vlasy nebo fénovat, tak si do nich znovu vetřu tady tohleto. Já nepoužívám žádné jakoby sprejové ochrany před teplem nebo něco takového, protože vždycky mi to akorát namočí vlasy a potom se to pálí a je to hnus. Ale tohle používám fakt ráda, protože vám to tak jakoby zhebčí vlasy a co musím pochválit, tak je to. Já když si třeba navlním vlasy, jakože fakt vlnky a zalakuju si to, tak potom si dám, až mi to přestane jako bavit, tak si udělám drdol a tak jdu spat. Já normálně jako spím s drdolem, nevím, jestli to dobře nebo špatně. Zkrátka si ty vlasy ani neroztěšu, takže každý normální člověk by řekl jakože po ránu je to teda asi jako fakt nádhera, že? To se mi stalo třeba dneska ráno, že já jsem se zbudila a vlasy se mě jako takhle a takhle mi prostě stály v takových divných kudrlinách. A i když jsem to jako rozčesala, tak to furt bylo takové. Takže jsem do těch vlasů opět vetřela tady tohleto a hezky se tak jakože sedly a potom se dobře i žehlí. Každopádně už jsem toho zase mám jako málo a jsem z toho fakt smutná. Potom co ještě používám, což je úplný zázrak, jak jsou tady tyhle ty tabletky na vlasy. Já jsem nikdy takovým věcem jako nevěřila, že jako je to blbost, nebudu se kupovat, nebudu toho investovat, ale tahleta věc je z HM-ka. Tahle ta věc je z DM-ka a stála 60 korun. A jsou to vlastně takovéhle platíčka, kde je 20 tablet s tím, že berete jednu nebo dvě denně. Píšu, že máte brát jednu, já beru dvě. A jsou to jakoby tabletky se zinkem s tím, že doporučená denní dávka zinku nebo jakoby maximální je 25 gramů. S tím, že jedna ta tabletka má 10 gramů a to tam ještě s ostatníma věcma, takže ten zinek tam není jako zinek jako takový. Takže v podstatě beru denně dvě ty tabletky a musím říct, že potom fakt ty vlasy rostou hodně. Já mám teďka nově obarvené, mám je jako sestříhané, takže to nemůžete vidět, ale já jsem si fakt všimla během toho, co jsem to brala, že to, co mi normálně naroste za 2 měsíce, mi vyrostlo za méně než měsíc. Jakože já to poznám podle těch odrostů, vy kdo asi nemáte nabarvené vlasy, tak to moc, kromě nějakých jako porovnávacích fotek nepoznáte, ale musím říct, že fakt jsem z toho byla úplně nadšená a doporučila jsem to strašně moc kamarádkám a ty říkají, že to jako tak funguje, takže pokud jako už dlouho zháníte něco na růst vlasů, tak si kupte tady tohleto, jsou to 60 korun, takže zase nic za to jako nedáte a já teďka se k tomu zase vracím, aby mi tady ty moje dorostly. Každopádně, tohle by bylo teda všechno. Určitě mi do komentářů napište, jaká byla největší blbost, co jste udělali s vlasama. Protože po těch mých experimentech by člověk řekl, že já se dám pokoj, ale já to vidím, že se přijdu s nějakou hovadinou. Každopádně, určitě se uvidíme někdy příště. Mějte se krásně a ahoj!